Jak se cítíš? Jakože mega dobře. Jo? Unavená. Tak jo. Tak jak se ti letělo? Ale jo, pěkně jsme se nekoukali, jsme se tady. Ale já jsem celou dobu koukali, takže jsem se probudila. Tak no, jediný, kdo to mrděl, jak pán, tyhle. Jakože ono to je taková ta vůně, která je po těch 2 hodinách už je začne pěkně svát. Jediný, kdo to tady nedělal, tak jsou bebečka. Prostě jakože... Bebečka. Krása. Bebečka. Tak se době. Teď jsme tady třeba jako 30 minut. Jako 15 minut. Jak se cítíš? Na piču, kámo. Jak to? Strašně dobře. Ej, umí to i natáčet. Vypadá to tady jak ústí, kámo, doslova s mostama, takže jako pořád jenom ústí. Co děláme? Balancujeme metru. Tak to jsme šikuli. To jsme šikovní. Do prdele. Ježiš, to tam nemůžu dát. Vidíš potom, co jsi jela pařížským metrem. Přirovnala k metru pod mostama, který tam žádný není, ale podle mě, kdyby bylo, tak to bude vypadat přesně takhle. Tak to jo. Co vidíme, absolutně nic. Ale aspoň už jsme konečně vylezli z nádraží, ne z metra. A už jsme konečně... Jak jsme, pověz nám. No tak teď jsme vylezli z metra a teď jsme tady na nějaký ulici. Jo. Kam mě by se mohl dát nějakou Ladybug, kam. A teď někam půjde. Seda. V životě se nebyla v krásnějším městě. Filtr na to. Jdeme hodně. Děkuju. Tak, teďka jsme u Louvru a jdeme. Takže teďka jsme u Louvru a půjdeme se najíst někam za chvíli. Ano, vypadá to do mekáče. Asi jo. Takže tady je nějaké obloukky. To není... Tamhle je Louvre. No, tak toho, no, teď už to konečně vypadá jako Francie, už se mi to tady líbí, dávám to 10 z 10, miluju. Dobrýho. La salade. Já jsem měl veggie burger a byl výborný, tak jako 100krát lepší než v Česku. Sáry, co máš ty? Je to stejně jak má. A co je tohle? To stejně jak má. Vanilista. Karamelo vanilj se s dvěma s. Klasika, no. Ne, ale tak jako karamelo frappuccino. Ice. Co máš to v tomhle? Saláte? Takový jako francouzo saláte Cezare, mi to přijde. Nevím, jak bych to popsala, ale to Však dobrý. Cezar byl Ital. Však Řím, ne? Ale myslím ve Francii. Jo, no vidí. Takže teď jsme byli v mekáči na jídle, ty tam něco Bum. Ty záchody byly tak strašně to jako... To prostě nemělo, to byl takhle záchod, mísa, nemělo prkínko. Nemělo nic. Bylo, ono spláchneš. Ono spláchneš a ta voda je všude. Jako na prkínku, Tak to jo. ne na tom prkínku, jak na tým místě. No, já jsem takovýmhle stylem jsem seděla nad tím, jakože já jsem se nedotkla toho, já jsem jako... jsem se trafila. Podle mě, i kdybych se netrafila, tak by to nikdo jako neviděl. Takže... Kytičky. A Eiffelovka. Kytky. Tamhle je Eiffelovka, tamhle je trichtýř, nevím, jak se jmenuje. Hezké. Nevozně, tak píše jako, ať že to dá, ať jako, že mu drží palce brácha. Tickets, Metro Train, Full Fare, yeah. Add to cart, checkout, no, můžeš.
A tady jsou hnusný stromy. Kamže jdeme, do jaký díry jedeme? Fontainebleau. Ten Tam není přízvuk je letiště. hrozný. Není to. Není. Budu brečet asi. Tak breč. It's okay, let it out. Kde jsme? Kam jedem? Rozměrně na letiště. Já nevím, jak se to vyslovuje. Šikulka, gratuluju, zlatý bludišťák za to. Děkuju. A velmi excited, protože budu moc spinkat. Nebudeš spinkat. Zjistili jsme, že se Sárou jsme spolu na pokoji. Jo, Petr dostal Martina, Gabriel je tady s Tobiášem. Musíme udělat nějaký výzkum. Ne. Petr tady furt, Petr už tu tak půl hodiny mluví o letadlech a já se chci zabít. A na co? Konec. Chci letadla. Petr zjistil, že nemá rád muže, nemá rád ženy, on má rád letadla. Řekni třeba něco o Concordu, co? Řekni Já něco, chci vidět letadla. něco o těch svých letadlech. Chci je vidět. Dobrý den tam vidět. Ahoj Vanesko. Dobrý den. Ahoj Sáro. Hodnotěte nám, co jsme dělali potom, co jsme přijeli do Fontainebleau. Nadávala jsem na nohy, jak mě skurveně bolej. Nemluvíme prostě. Strašně bolej. A hrozně ukrutně a čekám na to, až zítra půjdem do té školy, protože chci vidět, jak hrozně hezký kluky tam jsou. Já o tom silně pochybuju. No. Bude to jak u nás ze školy. Ale co když? A jako ještě budu mít francouzské, ne? A jako jdeme. Zjistili jsme, že budeme spinkat bez mobilů, což je trošku špatný. jo, jako. No, jako Ale my penčelky za to nemůžou a bylo to dobré rozhodnutí, protože aspoň budeme Nejsme nuceni toto říct. spinkat. Nejsme a- nuceni toto říct. Šš, stejně, aspoň budeme Mariášky, spinkat. budeme chtít, Nebudeme nic dělat. tak budeme spinkat. Budeme spinkat. Aspoň se skvěspíme na zítra do školy. Byli jsme na večeři. Ale pozor, ještě mezi tím se stává vyhra. My jsme nakonec Ale my skončili jsme s Vaneskou, skončili. takže je to super, jsme tady na takhle my tři. Potom jsme šli na večeři tady k nějakému Italovi. Francouzovi. No ale všude byly italský vlajky vevnitř. Dali jsme si pizzu. A tiramisu, a ta byla dobrá. Z toho chutnalo jak vanilkový puding, ne jak tiramisu. Ale, no. Pak jsme se šli sprchonout nožičky a Sara se sprchovala celá. Protože smrdila. No, dneska No a teď jsme vstali a oblíkli se. Mobily nám nakonec nebrali, protože manželka neměla dost zásuvek, což nám vůbec nevadí, že jsme měli mobily a že nám je nebrali. Ale bylo nám to úplně jedno, že jo, a teď... Tady máš byli jsme na snídani, byl to chálec, měl jsem 3x tady a nějaký džus, strašně dobrý. A moje tu kamo, když chceš si dát třeba nutelu nebo přes nějakou tu marmádu, si dáš do takový kornoutku a pak to můžeš sníst. A teď jsme zjistili, co budeme dělat. My jdeme dneska do té školy, jo, a budeme mít 2 hodiny. První hodinu, tak se Sárou jsme sami na matice. Mohli jsme úplně sami. Úplně celý den jsme sami, kámo. No jako by nám to dopoledne. A prostě my jsme rozdělení na dvojice, tu první hodinu. A potom tu druhou hodinu. Tak jsou 2 dvojice a pak je zbytek sám. My se Sárou jsme na francouzštině. A ještě nějaký 2 týpky tak jdou na matiku. A pak zbytek je na angličtině. A ty budou to prezentovat. Takže my jsme se vyhli prezentaci. Sice jsme sami na fucking francouzštině. A jsme se vyhli prezentaci. Takže dobrý. A teď jdeme uklidit. Asi za 1,5 hodiny nám začíná ta první hodina. Je 9, tak v 10:30. Takže se nějak musíme dostat. Že nedošli školy. Že nemáme mít žádný vegy kalhoty. Nebo koženou bundu. So, we are breaking the rules. No. Padák úplná pedí. Počkej. Bagy. Sara taky baggy. to je džínovka. Ne, džínovka, jakože.
Love it. Co uděláte? I'm eating. Bitches, boo. I'm low-key eating the outfit. I když na sebe nic mám. Protože the body is tea, so... Girl. Měli jsme kámo, jo, to jsem říkala, že jsem měli snídaní. Mám hlad, ale zase... Já chci koupit dneska, vykoupit nějaký chalce musíme. A odpoledne asi půjdu někam, nevím co. Nevím. A proč jsme dostali nějaký úkoly. Takže se mějte. Jaký byl dnešek dokument? Rekapitulace. Velmi zajímavý. Nerozumím absolutně nic francouzsky. Takže pár čísel, něco trošičku. No, umíme líp než oni anglicky, což samozřejmost. A mají divný lidi ve školách. Ale na to mají hezký školy, jakože se mi to líbí. Tady to jako... Co jsi měla za hodiny? Já jsem měla angličtinu s francouzštinou. Aha. A zlatá angličtina. Francouzština. Ta učitelka na francouzštinu vypadala jako, že když promluví, tak ji ukřižuje. Myslíš, jako, koho jste měli? Jo, nevím, no, co Byla taková, měla zelený svetr? Jo, a takový uplíkal ho ty. A kudrnatý vlasy? Jo. Tak se měli taky. A vypadá jako, že kamo. Vypadala, že ženy zabije. Ano, přesně tak. My jsme si ani nemohli pošeptat a ona už... To my se tam, on tam nějaký cepej četl a on se do toho úplně mžil, no. A my jsme s tím úplně začali, jakože úplně kápal, jakože ucpávat nos, ať se nesmějem. Protože to bylo fakt jakože... Víš co, já netočím. Co? Já netočím. No to víš, doha je. Teďka jdeme hledat něco k obědu. Jako, jak mě tu vidíte. Teď máme po jídle. Bylo to jakože, jako drahé, ale tak dobrá pizza, dobrá. Ale nechali nás pozabírat se, takže... My jsme tam totiž přišli, když už zavřeli, tak byla jakože... Jako byly dvě, když jsme tam přišli. Nebo... Oni už dojadli a odešli, no. Tak, teď jsme tady, Bůh ví, co to je. My jsme se tam šli kouknout, jakože se půjdeme koupit něco k jídlu, ale ono je to nějaký naturál, prostě to nás vůbec nenapadlo, víš. Takže víte, takže, no nevadí. No a teď jdeme, nevím, čekáme na Martina. Máme přes půl hodiny. Máme rozchod ještě. Takže půjdeme najít něco jídlo, nějaký snack a pití. Ať máme, protože my pak půjdeme ke kostelu, nebo k čemu. Já chci své pití. Tady je hrad. Ne, je to zámek. Pardon, zámek. To je ten laný zámek, kde točila. Někdo vysvětlil, proč ve Francii není žádná večerka nebo něco, prostě. My tu chodíme jak debilové a hledáme večerku. Tady nic není. Máme plný bonbonů. Takhle unesu děti. Můžu unášet děti. Lidičky, máme trauma salát. Zjistil jsem, že Vaneska má velmi zajímavý život, je mi líto. A Sary taky. A mě taky líto. Asi jsem jí 3 traumata, protože byl petit navíc. Takže hahaha. Pětí, který jsem si právě narvala do kapsy nějakým stylem, že ho nevytáhnou. Tady mám nějaké sušenky, random, za 2 eura, kamo. Tady mám jenom ty sušenky. A to pití mám Já mám koupený sandwichí a ještě vám to ukážu, počkejte. Mám takový fancy sušenky. Máme 3 druhů sušenek, takže už to nedám nikomu. Teďka jdeme Bůh ví kam. Jdeme do nějaký vesnice. Koukejte, kudy jdeme, jo. Další. Video, guys.
Habibi, come to Dubai. Welcome to Habibi Dubai. Tak, Cože? tady Springaj. Doufám, že natáčím, jestli ne, tak to natočím znova. Bliká tam takový červený puntík. Já budu blikat maximálně v tobě. Ty vole, blikáš tam Jo, bliká si tam buntík. Dělá blik, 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 blik. Jak se to točí? Tak hezky. Vidím svoji dceru hrát na piano, já se točím. Já se ráda točím na tebe šohajku. Já mám sušenky. Oh my god, banana, banana. Chicken, banana. Chicken, banana. Dankeschön, banana. Justinko, ne Justinko, Vanes. Máš Sáro? To mám dobrý. Jo? Akorát mi to padá. Vaneska, udělej taste test. Jen nesmějte se držet ty hulky a to se nikdy nenaučila držet, jo. Roztrně. Čkej. Roztrně. Ne, musíš Body, be. tu jednu dej nahoru a druhou dolů. Tak. Kamo, To dělám vždycky. Ale to nemůžeš dělat rychle. jak by to od to... No někam. Kámo, týpka jí hůlkama a že merci. Do píč. Teda, Jaký to je? já se zabiju. On mě natáčí! To ještě jednou. How we go back to the... Strčil jsem jí prostě do prdele, protože mi srala. A cože potřebuješ? Takhle jako nožky hezky. A on to je příjemný. Nevím, co s tím mají za problém. Peníze. Vanes, máš problém? Máš problém? Chci jenom peníze. Jsi si jistá? Chci jenom peníze. Chci jenom peníze. Chci jenom peníze. Žirafa. Tak přijď do koše. Babiše. Kolik je? Seděli jsem minutu.
Vláček. Vlogísek. Rybičky. Nejdem pro ryby. Jdu ještě na pokoj pro blog a propisku a jdeme do školy. Kámo, why does it so? Kámo, já jsem v pohodě s češtinou. Já, že jsme spustili alarm. Já jsem taky říkala. Rušička krtků. Ježíš. Kdy to? Co? Koho? Mně to je jedno úplně. Mě vůbec nezajímá. My si zastavíme u terminálu 3. Terminál 3 je Jo, takže jsme právě chtěli nádraží v Paříži, ale Praha hlavní nádraží. Ale jako Praha hlavní nádraží, zumni to. Jsou lidi, očky. Jsem taky jenom hajloval. Praha hlavní nádraží. Tak, teďka sanitka. Ale teď jsme jako už půl hodiny. Teď jsme, počkej, update. Přijeli jsme na letiště, ale přístaň byl docela v klidu, že jo? A Harita, co uhyl nám bus. Teď jsme čekali na další a utratili jsme 30 korun úplně zbytečně. Sami tady už dělá tohle a jsem mám pokračovat. Ale teď jsme... Sephora zavřená. Upí, do Ani v Paříži jsem tam nebyla. A už nemám ani prachy. Počkej, já jsem si chtěla říct, že jsem si hrozně něco užila, ale už nevím co. Co jsi užila? Svoje čtení, když někdo nesral. Svoje čtení, když někdo nesral. Mě hrozně jako blbě. Miluju život, nesnáším. Já chci domů, kámo, mám 2%, mám pocit, že už i ke všemu je jako jedno. 2. Já se strašně těším do svý postele. Já ne.